Sklep. Ještě vole. Ti říkám, že je tam díra. Nějaký tamhle, vole. To jsou nějaký co to je? Takže to nevede do baráku. Hello? Když tak nohy na ramena utíkat, jo. Asi pohled nejstrán. Žádný guten tag, žádný komunikace, vole. Ne, nebav se s nikým, jdem do lednice, no. Pěkný věc, jo.